La situation est compliquée pour le Činoherní studio, un théâtre de quartier situé sur les rives de l'Elbe au nord de la Bohême. De Jan Kvapil de l'association Stop Tunnelum. Depuis le début, nous nous attachons à démontrer l'absurdité de ce système de dotation. Lichtman-Aktion ist indes ein populäres Schauspielhaus in der nordböhmischen Industriestadt Ústí nad Labem. Das sogenannte Činoherní Studio wurde nämlich in der vergangenen Woche geschlossen. Sie protestierten gegen die Schließung des Činoherní Studio, des bekanntesten Theaters der Stadt. Einer der Teilnehmer wetterte: No, je to ostuda celého Ústí nad Labem. Provoz Činoherního divadla byl samozřejmě neefektivní. Například tady už to bylo řečeno, ekonomické agendy byly zajišťovány nejenom zaměstnanci, ale i smluvně za více než 200 000. A teď si vemte, že někteří lidé to měli v pracovní náplni a ještě se to zajišťovalo nějakou firmou, takže to je prostě otázka, jestli to je v pořádku. Samozřejmě, že není. Uzavřeny byly nevýhodné a právně vadné nájemní smlouvy, tady už o tom byla taky trošku řeč. Smlouva s divadlem Demago, to je pan Mariško, kdy byla vlastně uzavřena v rozporu s nájemní smlouvou, je právně vadná a bylo to v podstatě o tom, že 50% dostává divadlo a 50% divadlo Demago, ale teď si spočítejte, jaké jsou náklady na jednu tu aktivitu, akci. To skutečně nebylo výhodné. Že se ten příspěvek dál snižoval, je pravda. Že si s tím divadelníci poradili, je také pravda. A takže pan Peichler prostě lže, když říká, že se nesnažili a že to nedokázali. No ať se na mě nezlobí, prostě lže. A jestliže měl odpovědnost jako nový předseda správní rady a vnímal, že stávající ředitel situaci nezvládá, tak bylo jeho povinností konat. Jestliže nekonal, potom mi to zapadá do toho scénáře, že byl dosazen na to místo právě proto, aby stávající OPS-ku zabil. Já jsem naivně přikládal to navýšení, prostě budou volby, no tak si socialisti hrajou na chléb a hry. No bylo to jinak. Prostě si zatoužili zahrát na diktátora, který zničí divadlo. Poslanec Holeček. Já bych si dovolil jenom doplnit Františka, protože František tady několikrát řekl, že pan radní Eichler je lhář. Já bych k tomu jenom doplnil, že je nekompetentní lhář, protože jak jinak si lze vysvětlit, že dnes tady řekl, že hra Mariška Demago stojí hrozně moc peněz. Byl jste na tom někdy? Byl jste vůbec někdo z vás poslední 3 roky v tom Činoherním divadle se podívat? Mně připadá, že vůbec jste nebyli a že nevíte, jaká kultura se tam dělá a vy rozhodujete o tom, co s tím divadlem bude. To je na tom to nejsmutnější. A to, jak jsme se bavili o těch ubytovacích věcech, já vím, že to nejsou ohromné peníze, ale jsou to výrazně nevýhodné smlouvy. Tady už to kolegyně četla, prostě za 15 korun nikdo skutečně nemůže mít pokoj, ani student. Když tam jsou 2 na pokoji, tak platí měsíčně 2 500. Já vím, že to nejsou žádné nádherné pokoje, ale prostě stojí to všechno peníze, jsou to peníze, které jdou mimo OPS-ku. A vemte si, že o to ta OPS-ka přichází, čili všichni divadelníci, kteří bojují za to, že potřebují mít prostředky, tak jejich vedení dělá takto nevýhodné smlouvy. Takže, a jenom pro zajímavost, opravdu v létě je to 50%, to znamená za 7,50. Bezdomovci platí 30 korun měsíčně. 30 korun denně, když se chtějí vyspat v azyláku, tak si umíte představit, když zaplatíte 7,50 za měsíc, je to hrozný. Nájem pro herce za 15 korun měsíčně a v létě za polovic. Podle ústeckého primátora Víta Mandíka doklad toho, jak špatně se v Činoherním studiu hospodařilo. Podle herců zase ukázka, jak vedení města manipuluje s fakty. Ze smlouvy vyplývá, že celkem platí herci okolo 500.
Každý bydlíme doma a tohle máme jenom, když tady občas někdy přespíme nebo si potřebujeme odpočinout. A tohle to všechno platíme poctivě, naopak daleko poctivě, ačkoliv bychom vůbec nemuseli. Tak útočí na nejnižší půdy davu. Tak sám za sebe samozřejmě bych se nejradši šel soudit, anebo dal panu Eichlerovi facku. To druhé herec nakonec skutečně udělal a na radního si po zastupitelstvu počkal. Strážníci ho vyvedli v poutech. To už bylo o osudu divadla rozhodnuto po 11hodinovém jednání. Pan zastupitel Mošta. Děkuji za slovo. Pardon. My jsme se situací dlouhodobě zabývali a v současné době scháníme právě podklady pro úplné vytvoření obrazu o tom, jak fungovalo nebo jak funguje OPSK. Nicméně na únorovém zasedání finančního výboru z materiálu, které jsme měli k dispozici, jsme nezjistili, že by tam z těch materiálů, co by bylo, něco bránilo zaplacení té dotace v roce 2013. Napsat ty 3 stránky nějaké žádosti, to prostě byla jeho hrubá chyba. Všichni mu to říkali opakovaně, jsme ho k tomu vybízeli, prosili na kolenou, nebo prosili, aby laskavě napsal ty 3 stránky, aby jsme věděli, co je obsahem těch 8 milionů, které město nabízí OPSC jako dotaci. O nic jiného nešlo. Takže prosím, už nám tady neříkejte tyhle věty, které nejsou pravdivé. A to, že se pan ředitel rozhodl, jak se rozhodl, tak za to prostě musí nést svou zodpovědnost. A to, že poškodil své zaměstnance, to je prostě pravda. A my se teď snažíme tu věc napravit a poskytnout jim nějakou budoucnost. Je legrační, že to původně začínalo, máme pro vás připravený grant, vstupte do něj. My jsme řekli, grant je cinklý a nemá to smysl. Nevadí, vstupte do něj. Odpověď nemůžeme, protože se staneme dlužníky. Máte ho blbě vypsaný, nejen nevčas, ale ještě blbě. Potom teprve přišlo, my vám odpustíme nájemné. A my zase ale nepůjdeme do cinklého a začaly chodit špíny. A občan v celé republice si pamatuje nakonec jenom 2 věci, a to je, že banda lenochů, který si na sebe nevydělají, chce víc než 8 milionů, což není pravda, a že nějaký 2 herci spolu bydlejí za 15 korun a okrádají občana. Přitom pan doktor Dlouhý, který tyhle ty polopravdy až skoro Goebbelsovského typu vysílá do celé republiky, úplně zapomněl, že on na svém lékařském pokoji neplatí ani korunu, když má službu, a že teda my oba platíme 15krát víc než budoucí primátor města. Ale v tom uživateli vesmíru a médií zůstávají jenom ty skandály a jenom ta závist. Já mám taky problémy se svou hypotékou, co by ty kašpaři chtěli. Nějak se zapomíná, že bychom možná měli přestat učit hudební a výtvarnou výchovu, protože to jsou taky zbytné položky, a když nějaké dítě chce malovat, ať ho dají rodiče teda na lidušku za těžký prachy. Tohle to všechno je hrozně krátkozraké a je to škoda. Bere nám to duchovní aristokracii, kterou v sobě máme, akorát jsme pro ty jogurty a pro ty různé home a jiné kredity, že jo, na ní zapomněli. Takže doufám, že dnešním rozhodnutím jsme zachránili značku Činoherního studia, město Ústí nad Labem s ní disponuje a bude ji skutečně přidělovat tomu, kdo prokáže, že bude dělat čest městu Ústí nad Labem, nikoliv ostudu. Bude zde odhlasována většina, která řekne, dáme peníze 12 milionů, my jsme se o to teda moc nestarali, víte, my jsme se to nevšimli, protože tam to bylo nějaký jiný, někdo na nás tady něco ušil, tak dejte to sem a my si tam zase budeme hrát. To je naprosto v pořádku, o tom je zastupitelská demokracie. Jestli tady máte tu většinu, určitě se za chviličku v hlasování o tom přesvědčíme. Já bych si skutečně přál, a s panem Rajmoutem jsem komunikoval. Poslední cenu Činoherní studio, to asi víte, dostalo v kolikátém roce? 2000. Já bych si přál, abyste měli cenu jako Kamenné divadla. Dobře, tak děkuju za doplnění. Já si myslím, že trošku mrzí, že nás tady z fakulty, asi 1 katedra se tady utrhla, tak nás tady asi už 4 vychovávají, co máme dělat. Přátelé, my už jsme měli vysvědčení, my jsme byli v továrnách, my jsme už pracovali, takže už opravdu nepotřebujeme vychovávat. To musíte věnovat mladé generaci. Děkuju. Mám za to, že bude-li přijat ten návrh tak, jak ho rada
v pozdních večerních hodinách zastupitelům předložila, bez toho, aby se s ním mohli pořádně seznámit, tak dojde postupné likvidaci umění v tom divadle, protože bude vyžadována naprostá servilita vůči vedení města, bude potlačována umělecká svoboda. To je moje přesvědčení.